Kluci, dámy a pánové, někdo se toulá tady po hale, jeden to pro ten žlutohrací výčtek, prosím vás, dopravte se zpátky k časom hořičům. Poslední dvě minuty utkání, ve kterém stále je ta akce s pískem nerozhodně 2-2. Na následujícím zápase na sebe narazí SKP České Budějovice, vedení jako domácí, to znamená, že se střídačky pod časomírou mají a proti nim nastoupí hráči Dynama České Budějovice 97. Hraje se poslední minuta zápasu, stále 2-2. Deset vteřin před koncem zápasu pravděpodobně rozhoduje písecký hráč s číslem 10 Miroslav Grobár pátou brankou v tomto turnaji. Tak tedy